Teď trošku tam zklamání je, protože jsme chvilku žili v tom, že jsme vlastně střelili vedoucí branku těsně před koncem. Bohužel neplatila, na druhou stranu stejně tak neplatila plzeňská v tom úvodu, kdy jsme vlastně měli štěstí v tomhle tom trošku my. Myslím si, že ten náš výkon v první půli byl snaživý, ale bez kvality, hlavně v té ofenzivě nahoře, tam jsme jako nebezpeční moc nebyli. Tam vlastně nejnebezpečnější náš hráč byl Kuba Martinec, jak tady vyjel a krásnou střelu, to už jsem viděl gól a tvrdoň mu to vytáhl, takže tam Plzeň asi ještě měla tu jednu šanci, takže tam bych řekl, že jsme trošku jako tak jako se snažili držet krok. Ale myslím si, že našemu výkonu pomohli střídající hráči a ten druhý poločas si myslím, že byl velmi dobrý z naší strany. Myslím si, že samozřejmě Plzeň taky byla nebezpečná, hlavně pokud vzal míč Šulc a šel do nějakého rychlého přechodu, tak tam jsme toho měli plný brejle, ale jako myslím si, že nebezpeční jsme byli i my a měli jsme taky šance na to ten gól dát. Takže za mě hlavně ten druhý poločas spokojenost s tím výkonem, s takovou tou ochotou pracovat a i potom i s tou, dá se říct, i tou kvalitou směrem dozadu, už potom bych řekl, že jsme hráli taky líp a ve výsledku ta remíza je asi zasloužená, myslím si, že by tomu slušelo spíš třeba 2-2, protože gólmani předvedli velmi dobrý zákroky některý a ty góly by si třeba ty diváci zasloužili, takže to je takový asi jediný, co mě mrzí, že jsme znova ten gól nestřelili. My jsme chtěli rozhodčího, aby nám okomentovat ty sporné situace, nemůžeme prý, tak jak vy jste viděl ty dva momenty, když ten gól, který jste dostali, nebo pak i ten... Tak u toho gólu, vlastně, co jsme dostali, tak naše chyba, že po standardce dvakrát špatný výstup, nebo pozdě jsme tam byli a dovolili jsme soupeři break, což bylo de facto několikrát za tu první půli, ale hned vlastně po tom gólu mi říkali kluci na lavici, že by to mohl být offside, takže jsem se modlil, aby tomu tak bylo, takže nakonec prý jo. A u toho našeho, přiznám se, že já jsem neviděl nic, samozřejmě i Kuba mi říkal, že se není vědomý toho, že by se tou rukou dotknul, ale ten záběr prý tam jako nějaký je, takže já jsem to ještě taky neviděl, takže z tohohle pohledu asi zaslouženě obě branky neplatily. Jak to teda nejde, když je tady kdo, emoce obrovský a teď najednou zjistíte, že neplatí? No tak v tom prvním případě to bylo dobrý a v tom druhém to bylo smutný, že jo? Protože už jsme uvažovali vlastně jak střídat, protože jsme viděli, že i Plzeň počítala s tím, že bude platit, okamžitě tam vlastně šli dva hráči, že jo? Jako ofenzivní noví, tak jsme přemýšleli i jak to vyřešit, protože trošku máme problém i s vejškou, vlastně, kterou jako když soupeř zvednul, tak už jsme tam jako velký hráče moc neměli, takže spíš nad tímhle jsem přemýšlel. No tak říkám, já jsem to ještě neviděl, jako co mi říkal Kuba, tak mi říkal, že si není vědomý toho, že hrá rukou, je možný, že v tom souboji se to dotkne, jestli měl od sebe nebo u sebe, já vím, že když prostě se dotkne jako ruky míč a ten hráč dává gól, že by neměl ten gól platit, tak je otázka, jestli mají záběr, kde je to vidět, že se fakt tou rukou dotknul, tak je to správně asi, no ale já nevím, jestli ten záběr jako nějaký je, no. Já jsem to ještě neviděl, takže jako nemůžu ani soudit. No, tak my jsme vlastně do druhé půle něco trošku změnili a vlastně to zajištění bylo jako jiný a lepší, no. Dobrý den, Pavel Šťastný ze sportu. Pan Koubek tady chválil, že ne, on musí vědět změna. Po vašem příkladu, že jste rychlejší, tak vidíte, nebo jak byste zhodnotil ten náš vstup do té sezóny a jestli to je málo pravdu? No tak já myslím, že asi změna v nějakým tom herním stylu tam vidět asi snad je. Řekl bych, že v tom poli určitě se snažíme hrát víc fotbal, že ty hráči jsou tomu ochotní pracovat nebo chtít i hrát tenhle fotbal. A samozřejmě nám trošku chybí ta kvalita nahoře, bohužel zatím tam jsme i trošku jako limitovaný vlastně tím, že máme vlastně Puškáč nemůže nebo hrát ještě tři kola, Chramosta zraněný, Krolík zraněný, takže z tohohle pohledu tam trošku jako by jsme lepili, takže to, že jsme dali za tři kola dvě branky, tak to ještě jako není bůh ví co, s takovým tím týmovým pojetím nebo tím kolektivním výkonem asi spokojený být můžeme. Do defenzivy si myslím, že pracujeme slušně, tam za stabilance jedné branky obdrženě tři zápasy. Je docela slušná, dostali jsme ji z breaku, dneska jsme mohli dostat druhý z breaku, takže to je asi věc, na kterou se budeme muset trošku zaměřit. Zeptám se ještě na výkon Kuby Martince, sám jste zmiňoval toho jeho solo, jak si vedl?
Já si myslím, že podal velmi dobrý výkon, stejně jako plno dalších hráčů dneska. Jako, říkám, tam v první půli trošku, bych řekl, na některých se trošku projevilo, že třeba Honza Fortelný hrál prvně, nechtěl udělat chybu, tak měl hodně ztrát, ale taky se postupně zlepšoval a i ty jiní hráči, i Alex Allegé vlastně druhý poločas byl nepříjemný, prostě tak, jak to umí, že víme. Takže z tohohle pohledu nestál proti nám dneska žádný lehký soupeř a myslím si, že říkám, v té druhé půli jsem trošku cítil, že zatím vítězství jdeme trošku víc než oni.